tady, vole. A je to tady. Si to vymyslí, kurva. Couvání, napiš co. Pojede někdo i? Tam nahoru jsem hodil tu kurtu, jo? Jo. Se to zve dole, píča, jo. Blade volá! A mu to zvedni. On je zase zvatený, vole. Já mu zavolám, Ten je už určitě voničově, vole, jako znám, vole. On určitě už to nejde, jestli to mají zavařený, tak... Tak mu to vysvětlí tam, jak je to Volvo, ať tam to nechá stát, vole, a že pro něho přijedem. že pro něho přijedem. Jsi nachystaný s chodzákem? Už má telefon, asi ty, pane. Někdo volá? Nebo co? No. Jo, zvoní ti, asi Blake ti volá. No, tak mu zavolej, jo? On to dobloudí, vole. Jo? To máš na kameře, ne? To je obsazené. No jo, ale on tady minutu, vole, už startuje. Takže to nepůjde, vole. To je dobrý, jo? Chování.
Chování a branka. Já nemůžu točit apkat, to nevím. Nikomu nevyšlo, vole. To fakt jako jo? Tak to hláš jo, jako. Tento snese, vole. Ty čo, to bude lískanice, vole. Ty stromy. Prohrál, já nejedu, vole. Já to nechci zrušit, protože to ve středu mám prodat, vole, a zruším to tady, vole. Couvání, jo? Jo? Daj za pás. Zvedni si tu pásku. Couvání. No zdár, tak kde seš? Ty jsi volal Fergusovi, kde? No? Ty vole, já vůbec nevím, jak ti někoho Rámontě semka navede. Jo? Stej. No jo, Malina, projedeš hrabičí, můžeme tam vyjet na kopec a tam je zastávka. Pomalu. Pomalu, Martin. Jo? On tě drží. Která je ta přední brusa? Která je ta přední brusa? Couvání! Vpravo točíme zatáčce, zhruba po těch 2 nebo 3 kilometrech. Vpravo točíme je od Polska doleva. To je nějaká malá. Kde je na to něco odvětí doleva a tam máte na Star Volvo. Čeho to urval ty plasty? Jo, takže Hovno, ty piči. Tam vlastně. Tak vem si, že já to mám ještě delší, vole, já nejedu, vole. Couvání. 20 kilometry od Polska doleva. Krát, ne, malýho videu, vole. Klidu, jo, stopce. Dobrý, čistý. Zároveň jaký propítač, ale jsem může obrovský kalvan, že přijde víc třeba, vole. Teď radši koupím nějakou 250. Můžeme? No, jedem. Dobrý. Nahoru, vole.
Tam vole, já jsem si tady. To nevychází na šířku. Jo, on ti kopne ten kopne. Nebrzdí u toho, vole. No. Tady bude asi potom poznat, že se tady něco...
Ale ti to nedá jet pomalu. Já to podržím na brzdě a vytlač to, jo? Dobrý, tak jenom vypadá, tam nemáš kam vypadnout. Tady, kolem toho stromu, jo? Jo. Pěkně, jo. Ty vole, tento zál pěkně. Tam může cíl zpět, dolů. Až projede tým, tak se podívej na kameře, kolik máš napočet. Čas. No, kolik? 3,58. Jak idiot, vole. No pak, vole, vás točí. No tak si povídejte, jako nějak nevázaně, vole. Jo, jak kdyby vás nenatáčel, vole. Tady bych to asi bodnul doprostřed té pásky. Tady si je dolů přímo. Tady když to přímo na ten strom, někdy tady se vytáčíš a to dneska urvali. To tam oddělej, vole, tady mezi těma stromama projedeme přímo. No to, vole, to radši turma, vole. Alebo tak tady, vole, tu mohli, no. A to dneska neurve. Jak kdo chce, ale jako tady to se konkrétně dá, tam to není tak hrozný. Tady bych akorát rozstřídil třeba branku, dáme ju blíž. Tak to zrovna problémy nedělal ničím nikomu. To si, já bych ani tu branku tam nedával, jako projet se to dalo, že? Kolik jsem měl bodů teda? 31. Co jste tam upravili, vole? Druhej. Já jsem měl taky dobrý, vole, já jsem měl míň jak ty, vole, 128. Tak tam to zvyšili. 118, víš to, vole. Já jsem tady to zrušil.
No jako prostě to s tomu nevyhneš, piče, jak je to tak široký, vole. A já jsem spokojený, bavilo mě to. Ale já jsem hodně používal jako přepínání čtyřkolky a dvoukolky, jestli si všiml. Ty jsi jenom na dvoukolku, že? Tady vjezd jsem jel, vole, na 4krát. Já když dám, vole, dvojkolku, vole, se mi to zahrabe, stejně mi to neotočí. Tady jsem to vypnul a tady jsem to stáčel, vole, na dvoukolku. Dobrý. Akorát, že, vole, někdo jsem trošku tápal, vole. No tak to já taky, že? Akorát ten sjezd je takový divoký, že? A ty jsi ho jel rychle. Je? Tak jsem věděl, že mě držíte, jinak, vole. Ale jak na něm stojíš zezadu, tak to je úplně v klidu, vole. Ne, tak ono je to zbytečný, tam nějaký ale vem si, že třeba v Kladně tam bylo normálně po vytěžený materiálu se jezdilo, taková ta struska, víš, ten bordel. A ten měl tak 16 metrů ten výjezd. Tak ale. To musel rozhulit, tam musel být no tak 40-50 aspoň, aby jsou vůbec se... Že tam měli borci, on zastavil před kopcem, vole, dal se tam 4x4, narval tam všechno, co mohl, vole, a myslel si, že to vyjede. Vyjel do půlky, pičovak začal skákat, vole. S tou... Kamaráde, na to vidět si Gumičky taky dělají, no. No, tak to je to právě, ale to ani neprohráblo do toho kopce, vole. Nemusíš, to je dlouhá. Čistí, až ty přizouvám na potáče. On to nemusí rvat pod plynem, že? Protože ho to vyhrabe. To samý ta moje, tam má ještě o 100 kg víc a ty samý pneumatiky a já vždycky by Nebo 100 kg těžší jak toto? No skoro. Kolik to váží toto? 380 nebo tak nevím. Bez náplní. Která ta šívka je taková?
poslední ventilací, vole. Mám tam nájezd. Dělej já. Říkám, tak my máte nechat ještě jako něco měl první, že jsem prohovala drive, Co to máš? 12 stupňovou holbu, premium. Samozřejmě nealkoholickou. A proč to tam máš? To zmrzlý, ne? Trošku se to přechladilo. Je tam malý obsah alkoholu, ale zapomněl jsem tam přilít vodku, kurva, tak to zmrzlo. Tady mám trošku meťáku. No já ho mám doma trošku víc, vole. Monster, tak si připrav. A jako hodně to i vyjelo, vole. Ne, rychlý, vole. Nevím, pak bychom ten oheň udělali někde tam krásně. Právě, no jasně. Jde na slunku klidně. Dáme 2 kameně, já mám rož. Já ji na ten vrázem můžem zablknout. Já chci udělat mečák, jak tu máš tam. Děláme tam, já bych... Tak tady necháme, bo já Vy akorát možná strhal ty pásy, to já možná i ty klacky. Vezmeme to co? Tady někdo přijde, to někdo je. to si někde schováme to. Já tahal to. Budeme Gindara nikde nechat. Necháme tam v lese, strčíme toho i spát. Jak to bych schoval klidně někde tady na... Tam nahoře. Tady budou jezdit zemědělci, ne? To vidíš, Jasně, no jasně. Nereztápíš, který se jdeme zapomít, že? Jsem kurva jel vlastně ze Šumperka, směrem na horní strana dolní Studinky, tam se zlezl, tam je takový první jezd, vole. Kurva, potkal jsem tam to, samuraje, jo. Já tam vždycky letím, vole, jako on jel nahoru naštěstí a potkal jsem ho relativně, vole, to. Takovej modrej? Modrej nebo zelený? Mám zadky úplně vyzastříně a mám zvolený stejně zadky. Já minule mě taky, minule jsem jel a taky zastavil jsem to tady.
Kde ta tyčka je, vole? Budu se mnou, to je za 25. Už po druhé už srazil. A dotek. Dotýk! Dotýk! Souvání! Pišo! To se trošku ujelo. To nevím na hlavu, vole. Bázen, vole. Sluchne, vole. To asi dotýk, ne, vole? Kde? Já jsem nic neviděl, vole. Ty co, ten bude mi dají světla v prdeli, vole. Bude mi dají světla v prdeli, vole. Za to ty série až tak nestojí, ne, vole? To přesně říká, vole. To každý říká, on je divočák. No, hrozně, vole, jako zbytečně, ale. On je divočák, kdo jak to má pičo celý v hajzlu, vole. Ty vole. Vole, v piči úplně, vole. Harle, dotýk, vole. Máš co tam napsat? Docela razátní, vole. Jsem žádný neviděl. Hele, za to to radši Pičo, zas plavky, ještě jsi to říkal, vole, co za zurve, vole. Bylo pro diváky, On to radši celý zruší, vole. Běž to držet, vole. Běž to držet, vole. Uj, vole. A to ti někdo natočený? Jo. A byl dotyk, jo, Branku? Dotyk. Zase dotyk nebo? Jo, dotyk. Branka, no. Ty krávo, vole. Souvání. Souvání. Ale zbytečně úplně, vole, zbytečně. To je, vole, úplně, to je zbytečný úplně. Dotek. Ale prasklý to není, ty vole. Jo, je to tam jenom, jo. Tady je to u rámu. To tam je sedlarvan, vole. Ne, dobrý, já to mám 12, ale někde zajedu na blok a někde vozím. Ostrom to trochu potáhnu a že můžu dostat. Světla to přežili, což je dobré. Ty plasty máš celý v prdeli, jak to zlohlo, no. No, tak je tady vohlej ten rám, je tady zrclej. Jo, tak to a jinak nic tady vohlýho nemáš. To je v pohodě. Nemá hlavní rám, ohle, to je hlavní. Nešikovný plasty. Ty vole, víš s jinou klubovnou, vole, běž do té dřevařské tam, vole.
Máš za lano, když to roztrhneme. Všechno vydržel, všechno jako v když je pohodě. Já tam mám mají kurtnu, vole, tak napřed zkusím tu děcko, až mě šlahne po zádech, vole. Kdyby potřebuješ vymlet, že? Bude to velký na navijáku. No, navijákem. To je takový jako přesnější než tím, vole, s cukrou dozadu, vole. Zase se může dostat do polohy, Či do které necituji navijákem, vole. Ne, takhle to, ale zase bude zajímavější, to je pravda. Zabere piča, zůstane tady rám, vole, a servus s bílým stromem, vole. Pošlu Pirátkovi hned, vole. Mě teda domů, vole. Potřeba bych objednat nějaký plastíky, vole. To je můj nejlepší zákazník. A je natočený, jak tam urval ten blatník? To je natočený taky? To mám myslím jenom rana, že byla. Tady to kurva vyskočilo ze zubu, to má... Co? Ty plastiky, no. Jak si takhle spoješ, vole, i v tom žabci, no tak... Hej pičo, ale chce jeď, vole, ne, že pičo škubneš, vole, a narazík zůstane pičo na stromě, vole. A kolka tam v tom stromu, vole. A zase pičo bude To narveš, vole. vzadu plasty, vole, obouchaný o ten další strom, pičo, vzadu. Takovej rám jsem měl na Felicii v Praze, když jsem dělal. A tak si to vzal sebou, jo? A i takhle jsem ho spravil, vole. A lehce pičo natahuj. Takže to máš plný CRS, vole. Si to cuká ten plyn říkal, že? Vzadu by tak chtěla. Nebo to trefí na ten druhý bok, no to je srovná, vole. Pěkně to jde. Kurva. To je celý, ale to jde blbě, vole. To jde i ta druhá strana ven. No ale já myslím, že by to tak mělo jít, vole. To chce řešit, man. No, už je lepší, ale. Dobrý. Ten novátor, kurva, skoro. No tak to už odmontuju. Máš to celý takhle, kurva. No. No. Ještě kousek. To vrací, no. No, dobrý, dobrý. Dobrý, Ještě by to chtělo, ale zatím dobrý, no. vole. Na vyskákaný, vole, a i pod sedlem ty plasty, vole. Mrtvatíček to začne. Jasný je bylo, vole. Marťa by nám neudělal nějakou show. Kurva, bez toho to nejde. A nebo potom trefit tu druhou stranu ještě strom. No, Tak to se razilo tak nějak na stejno, vole. Dobrý, jste na to. No, aj. Ježišmarja, máš tu zpátky, vole. Ten strefil karabinu, vole. On se držel tvých rád, vole. Dobrý, pičo. Srovnalo, ne? Ty zase ho máš namáčkej před ní, vole. Jo, to si zase natáhne, vole. Ale já jsem, a když jsem posunoval ty balíky té slávy, vole, to má 4 metry. Pane drtíkol, sype se vám zem, vole. Tam to dobře pracuje, vole. Toto si pošleš Pirátkovi, vole, tak to nebude chtít vidět, vole. Je to rovně, ještě tady to ohnout, co? Tady ten ohlíd, měl být kousek dál. Já mám takhle tu branku ohlou. Možná zaradí. Nerovný ostrom. Jo, však já ze stromí nebudu rovná. Dívej, tady ten rám, měl být kousek dál, když ho náhodou trefíš, aby se necháš rozmáčkej. Ale já jsem to měl. Já nevím, to neznám, já jsem měl takhle nesrovnáš, protože to je v prdeli, vole. Třeba akorát tady tento plast novej. Tak ten už mám objednaný, ten stojí 800. Ale nevím, proč ho budu měnit. Já tam nemám ten rám, tak to můžu zahodit, vole. Teď mi ty lampy vyskáčou, vole. Tady mám ty pásky. Tam se nestane, vole. tam to nemá divoru. My to máme testovaný někdy, ale to je bez problémů, vole.
Severu, vole! Nebij už, jenom! To viděl. Je to lepší tady. Pojď! Radši pojď! Okay. Pojď dál. Kurva. Dobrý. Já tam mám 340 bez. Co kecáš, vole? Čo, vole, nepřipadni, kecáš, vole. Ale na to se nechodí. Tak jako nahoře toto, jo? A mohl bys si držet. Aha, pleška. Debílek.
Co má? A ještě jednou. Čo to má rejda kurva, vole, zase za vaša hole. Tam kolem stromu. Jdeš ho držet. Vydrž. No. Moc nebrzdí, že? Ty vole. Jak to jelo? Nezapomeň, že mám 100 kilo, vole. Dotkl. No. No já si to ještě jednou zkusím rychle jenom. Co nebo co? Takže se přesuneme na tu pikačku nahoru a zablbneme si na dráze, víš? Jenže on si to nezapne, debil, že? Nemá zapli 4, že?
vole. Tady kdybych stál pičo, dostanu šutrem do palice pičo. Se si to projede a když tak ty klacky vemte a schováme si je tady někde. Že nepojede? Já mám úplně strach, vole, když to jde. Tady to jde šlo, já jsem snad vytočil taky stejný. A ty to strhne, vole. Je jasný, ten variátor, když ubereš plný, tak než on dojede. To trvá. Jde pomalu přidat, vole. Jde pomalu přidat, viděl jsi to, vole. A víš, jak ono v zápalu boje, když za to hrábne? No, jo. Pokud máš dobrý pneu, tak... Zatím tam máme ještě drapák, takže Výborný. dobrou trať jsme udělali, si myslím, jo. Pěkná, jo. A i na takovým malým místě, víš, že nemusíme chodit někam do prdele. Běž ho držet. Hodně motaj, víš? Běž ho držet. Vychčiju, schováme to, vole, pásky smetáme, tady to někde zahrabe. Tady to vyje? To nevím. Teďka Jarda říkala, že na tom trialu jsou takový normální brej. To tam máš vole strom, že? No tak to se oddělá ta tyčka, jako mezi dolů, že? A protože tam je x lidí, co tě chytá, když tak, No. že? Udržet? Dáši, ty. No máš nějakou plasty nebo takovou. Dobrý, nejedou! Sám. Je za tebou! Já jsem nalebil za tebou. Aha, vole. Ale to mi zdala i tak, já vážím špičo 30 kg, vole. Teďka nahoru, Jardo. Není problém. Máš jo? Celý. Já to chci motat už, vole. Kurva, teďka začněte jezdit. To suny už. Tak, vole, když Praže vidět, vole, jako tak co? Běž ho držet, vole. Počkej, já tam jdu.
budu jezdit asi po zadním, vole. Tady teda já, když to nepostavím, vole. Musíš naučit se ten poměr toho naklonění, no. Zapadl jsi? Mého vozu se hrabat nechci. Tak? Okolí mého vozu se hrabat nechci. Jo. Že ty vole to máš ukrout. No to není, no. Jedna dolů. Tak je vidět, že na tom není si podobně sebe. Ale nevím kde. Tak co, jak se ti na to jde? Ty jako dobrý, vole, myslel, že Jo? to bude horší. Tak já jsem na tom jenom můžu jenom pomalu po polu. Ale jako ten pozic, jak je pěkně nízký, široký, podstatně větší stabilita, vole. Úplně jiný, vole, tady to je... Tam to je z tohoto všeho, prostě, jak tam je tady. Už máš hotový? Tady jenom tohle, jenom tady. A vlastně, který? Mám na to doma lepší kola, tyhle. Tady to mám jenom tak nějaký Větší. Mám 9 teda krosy, Maxisy. Oni mají ještě takový ten boční ten. Jsou klasický X, ale ještě mají takový koutičky na bokách. Jsou... Karlovi nejde ta. Co pak tam máte, chlapi, dobrýho? Kurva, variátor nefunguje. Tak popustí zábrany jak svině.
nefunguje. Bude tam nějaká Tak co? Ty vole, už vím, co koupím děcku, vole. Ono. Či dobrá sranda na tom, vole. No to je kardián. To je ve variátoru spojka na něm. To je brzda, ne? Na brzdu jde, Cože? to točí vlastně. Je to, ale že to nemá jakou sílu, jak musí na jelko. To nepadá, no, tak jasně, když to nezná, tak jo. Kdybych tam měl třeba pneum, tak to bylo líto. To je krásný. To viděla i na tým. Hej, nezhoří tam to žrádlo? Ne, nebudu. Prostě Banový má krásný stav, to bylo tam krásně na krásně. A trvá to díl, protože posílá k tomu. Teď ti dám i na to, na YouTube to, jenom tady toto a dáš to na tu bovnu, cecku.